Jan Šmít a náhle před ním stála naha. Slovo úvodem. Apolinér, básník básníků, dal tisícům imaginárních a nepostižitelných přeludů viditelný tvar a přece dokázal napsat Madlén, Závidím své fotografii na tvých úžasných prsou a k dopisu přiložil báseň Devět bran tvého těla. Objevuje v ní souhvězdí jejich očí, uši, jež se otevírají jeho hlasu, chřípí jimž do ní vniká svou chlapskou vůní, ústa, rudý vchod do propasti jeho vášně osmou bránu, temnější než podsvětí a posvátnější než nevědomost do dolny, a devátou, již rozvírá se mezi dvěma homolemi perleti, ale ty dvě nejkrásnější brány, ňadra, vynechal. Vynechal nebožák nejdokonalejší tvary, jaké kdy kdo vytvořil. O sochaři Praxitelovi se říká, že první vytesal na ženu, že první se odvážel spodobnit samu bohyni bez roucha a obohatit sochařské umění o ženský akt. U jeho Afroditě Knitské tvrdil sám Plinius, že je nejkrásnější sochou této bohyně vůbec a my víme, že si toto označení udržela podnes. Tesalí podle své milenky kurtizány Fríné a když podle Huga Hefnera došli jejím obhájcům argumenty, sněli z ní roucho a ona se osvobodila svou krásou. Můžeme jít samozřejmě ještě hlouběji do věku, do okamžiku, kdy z chaosu povstala nahá Eurinomé, nebo do chvíle, kdy z žebra vystoupila naše pramáti a její jméno se stalo synonymem nahé krásy, jež inspirovala a inspiruje všechny umělce, kteří berou do ruky dláta, kteří vymačkávají na paletu barvy. Rovněž otec dějepisu Herodotos se angažoval a zmínil se o barbarech z Egypta, kteří se nestydí nahoty a jejich ženy chodí oblečeny v průhledný len, nazývá ho příhodně tkaný vzduch, téměř neskrývající nahé tělo. Zároveň dodává, že to není jen proto, že je v Egyptě horko, ale i proto, že tam ještě nezmizela z lidského těla stopa ráje. Ke slovu se hlásí kybernetické ženy z počítačů, ale přes všechny prognózy nikdy neovládnou svět mužů, bez ohledu na jeho kulturnost či nekulturnost, na stupeň IQ jeho obyvatel a bez ohledu na další ukazatele a v námořnických krčmách stejně jako v salonech budou navždy znít příběhy o ženách spletí celého spektra, od nejbělejší až po tak tmavou, že se v ní ztrácejí jako přízraky, o ženách barvených elektrickou žárovkou nebo plynovým hořákem, o ženách synalých acetylenovým světlem nebo možná někdy v budoucnu loučí, o ženách z vlasů, prsů, boků a nohou a také z náušnic. Vždycky vězeň prchající pralesem 4 stupně nad rovníkem bude stát v úžasu nad osvobozenými jadry pevnými, plnými, lpějícím na těle jako trsy korálů, jako dva pohádkoví ptáci, dva zvony ulité umělcem, který již nikdy nebude překonán, ňadra jako tropická noc, jako dvě sklenky francouzského koněku v Aupert Tranquil a ruce dvě dlouhé nahé liány povolí sukni, která sklouzne po kulatých bocích, spuštěná vlajka pevnosti jež kapituluje a náhle před ním bude stát nahá. Od doby, kdy Bůh výmul Adamovi žebro a stvořil z něj Evu, je každý jedinec neúplný, pokud to zbývající žebro nepřitiskne opět k těm ostatním. Kožích za 800 dolarů. Stella Solaris vyplouvala z texaského Galvestonu na svoji pravidelnou výletní trasu Karibským mořem. Krásné počasí, moře velikou lodí ani nepohnulo. Krájela ho přídí jako krajčovské nůžky stříhají zelenomodré sukno na nějaký velice pěkný a slušivý oblek. Byla to zajisté pohodlná loď, Alespoň jako takovou inzerovala společnost Sunline se sídlem na Rockefellerově náměstí v New Yorku. Už ta adresa zbuzovala důvěru. Cestující se většinou neznali. Sem tam někdo o někom něco věděl, či alespoň slyšel, neboť několik jmen přesahovalo dost vysoko průměrých bankovních kont. Všechny kabiny měly klimatizaci a další vybavení, přiměřené výletní lodi jež měla přinést zábavu a rozptýlení po zajisté namáhavém roce. Byl na ní samozřejmě i personál. O jeho kontech se nemluvilo, ale byl to personál vybraný a úctivý a všestraně přizpůsobený k obsluze tak významných hostů. Kapitán, důstojníci a mužstvo ve strojovně byli většinou stálí zaměstnanci. Kuchaře, číšníky, stevartky a další pomocný personál najímala společnost na jednotlivé cesty. Nebo přecházeli z dalších lodí, pokud se právě neplavili zase za jinou zábavou a za jiným rozptýlením. Raymond Baker tu neznal vůbec nikoho. Jeho jméno také nepatřilo mezi Morgny, léby, Lémany, Duponty, Rockefellery a další finanční špičky, popravdě z těch tu nebyl nikdo, ale nestál si špatně. Bylo mu 40 let, nijak zvlášť vysoký, ale přesto vysoký. Svaly mu také právě nenaskakovaly při každém pohybu, ale měl pravidelně utvářený obličej s poloplnými rty, modrýma očima a rovným nosem. Na pohled docela příjemný společník. Trochu pohrdavý přístup k životu, hlavně ke svým blížním. Na palubě se tvořily první hloučky, jednotlivci se více méně náhodně slévali do skupinek. U první sklenky v baru, u první večeře. Začali je spojovat náhle sympatie a rozdělovat stejně náhle antipatie. Začali je spojovat ovšem také možnosti eventuálního navázání obchodních spojení. Raymond Baker přijal hostejně dva manželské páry a samotného muže, s nimiž povečeřel u jednoho stolu, prohodil několik všeobecných poznámek o jídle a o počasí, vypil něco u baru a vyšel na palubu. Po temnícím se moři přicházel na loď večer, zvláštní, myhotavý, modravý večer na moři bez přístavu, teplý, s kulatým rudým sluncem, už omývaným vlnami. Večer s posledními racky, kteří pomalu začínali opouštět loď. Baker pocítil lehký neklid a šel spát. Ve dveřích potkal stevartku. Pozdrav z pevniny, jemně se usmála a ukázala na čerstvé květiny na stolku. Je zbytečné dodávat, že byla hezká. Lodní společnost pro zábavné plavby jiné stevartky nezaměstnávají. Štíhlá tam, kde měla být štíhlá, mladá ve služivém modrobílém stejnokroji. Počkala, až vstoupí a vyšla na chodbu. Manžele Hendersonovi seděli u stolku a ochutnávali madejrské víno kláro. Doris byla těsně po třicítce, platinová blondýna samozřejmě štíhlá, z těch, o kterých se mluvilo jako o mondéních, nedělala nic a nic, neboť téměř nic jí nechybělo. Trochu se nudila. Abychom nezapomněli, krásná. Dokonalé tvary, aspoň pokud bylo vidět, ale těžko očekávat, že by jakýkoliv oděv mohl skrývat sebe menší nedostatek, hebká kůže. Přepichově až téměř vkusně oblečená, Manžel v nejlepších letech, aspoň pokud se týkalo obchodu. Už méně pokud o jeho ženu. Důstojný, spíš trochu zamračený, nepříliš tlustý, nepříliš holohlavý. Všimla si z toho hejska, prohodil nevraživě. Kterého? Zeptala se bez zájmu. Co se promenoval po palubě? Nějaký Raymond Baker, uhelné doly. Jeden čas mu nějak nešli a teď už zase stojí skvěle. Ano? prohodila a trochu zájmu do toho otazníku přeci jenom proniklo. Stevartky večeřely dole, jejich jídelna byla těsná, kulatá okna pod třetí palubou ji nemohla ochladit. Číšník roznášející jídlo se naklonil k té, jež měla na starosti i kabinu Raymonda Bakera. To je horko, Zdvihla oči. Řídké vlasy, přilepené nad čelem pomádou, obočí daleko od sebe, pichlavé, hnědé oči, nos. Dál se nedívala. Všiml si, spodívala se. Nevěděl, jak to myslela a musel běžet pro další jídlo. Když jí měl po druhé, prohodil leda byla. Nechceš na chvilku přijít? Kam? Ke mně, mám v kabině klimatizaci. Srdečně se zasmála a pokývala hlavou. Nechci. Když přinesl kávu, samozřejmě oznámil. Jsem na šestnáce, připravím nějaký pití. Dopoledne se Raymond Baker přispal. Stevartka se už dvakrát pokusila vejít, ale vždy vyselo na klice nerušit. Vynechal snídani, jen lehce poobědval a uložil se do lehátka na horní palubě. Dvakrát kolem něj prošla nějaká platinová blondýna, matně se na ní ze včerejška pamatoval. Potom usnul. Zbudil se kolem páté odpoledne, usoudil, že by neškodilo něčeho se napít a sešel dolů do baru. V moře se začínalo lodi lehce vzpírat. Jako by mu už příliš dlouho jezdila po vlnách, začalo z toho být trochu nervózní. Čeřilo se a opíralo se jí obok. Na horní palubě to znělo jako šplíchání nebo poplácávání. Kormidelník musel nastavit kormidlo, aby držel kurz. Ze hřebenů vln odtrhávala bílá pěna a zalétala až na paluby. Kolem baru přecházeli teď už většinou dvojice a pomalu se ztráceli v útržcích rozhovoru. Doris Hendersonová si u pultu objednala Saratogu a nechala si ji přinést k jeho stolu. Světlé vlasy dopadly na opěradlo židle. Neruším? Trochu zdůrazněvala R. Byla to francouzská? Ne, prohlížel si Pomalu rozvlnila rty a o chvilku později připojila k úsměvu i oči. Šampaňské stoupalo v drobných bublinkách. Vene nevyskakovaly, mizely v plátku citronu. Dovedla se usmívat. Naklonila hlavu a levý koutek dokonale narýsovaných hrtů ji zakryl pramen vlasů. Ten padal kolmo na stůl bez jediné vlny jako vodopád z hladkého řečiště. Pomalu upila. Oči měla modré, tmavé, dlouhými řasami do nich vnikalo světlo tlumené zátlonkami na oknech. Na co pak se dívají takové krásné oči celý den? Byla to spíš poznámka než otázka. Převážně na manžela, a tady ještě na moře. A v noci pouze na manžela a do snu. Sny přece nejsou záležitostí očí. Ty diktuje tělo, chcete říct, napila se. Někdy i duch, usmál se, jak je co sité. Už se neusmívala. Měl by se možná pokusit uhodnout, na co myslí, ale bylo mu to příliš lhostejné. Co si títe raději? Pan Henderson je ve své kabině, zeptal se místo odpovědi. Za chvíli přijde. Škoda. Zvedla k němu oči. Byl bych vám na tu otázku odpověděl. Škoda. Byly lehce podmalovené a na výčkách se stříbřily. Že vás to nenapadlo po obědě, to pan Henderson vždycky spí. Měla jste pravdu, právě přichází. Je vždycky velice přesný. Mám kabinu číslo 215. Proč si nepřišla? v obličej se třásl nad mísou horké polévky. Jaký kladl na stůl, spatřila i ústa s tenkými rty a povadlou bradou. Jsem tu zaměstnaná. Večer přece po tobě nemohl nikdo nic chtít let a ten z té 215. -ky. Ne, ten nechtěl. Ten nechtěl bohužel nic. Snad se ti nelíbí. Ovšem, že se mi líbí, zasmála se stevartka. Tak ten si tě ani nevšimne. To se vsaď a třeba hne to stovku. Líbím se ti? Připustil, že ano. Tak proč bych se nemohla líbit jemu? Když přinesl moučník, sklopil se jí až k uchu. Tak dneska, to pití jsem nenačal, dodal, aby jí potěšil. Abych nezapomněla, tu sásku beru, odpověděla. Raymond Baker měl kabinu na přídi pod horní palubou. Široké lůžko, stolek, dvě židle, skříň ve stěně, chladnička, trezorek, koupelna. Stevartka uklízela většinou kolem poledne, když cestující obědvali. Promiňte, netušila jsem, že se o to vrátíte tak brzy. Nechutnalo vám? Chutnalo. A za druhé mě vaše přítomnost docela nic nevadí. Skutečně mu její přítomnost docela nic nevadilo. Bylo ještě dost času. Upravovala lůžko, obličej skrytý za zdvořilým úsměvem. Stejnokrojí slušel. Šampaňské se vám nechala připsat na účet. Je v chladničce. Let také. Budete si přát ještě něco? Už byla hotová. Dívala se chápavě zcela tak, jak se mají dívat stevartky na výletní lodi Stella Solaris. Ano, podalí 100 dolarovou bankovku. Vzala ji v předklonu s děkovným úsměvem a očekávala další pokyny. Raymond Baker však už neřekl nic. Svlékl si sako a přehodil ho na židli. Promiňte, nerozuměla jsem vám, pane, budete si ještě něco přát? Chvíli si prohlížel obsah skříně a pak se k ní otočil. Nic. Proč jste mi tedy... Protože od vás nic nechci. Vůbec nic. Až do večeře. Ještě stále mu nerozuměla. Když nastupovala teď poprvé jako stevartka, dostalo se jí několikého poučení. Od zaměstnavatele, od představených i od kolegyň. Cestující má právo na každou službu, nebo dejme tomu téměř na každou. Může všechno zamazat, roztrhat, polít, objednat sídlo, kdykoliv a kamkoliv může dostat chuť na koktejl ve 4 hodiny ráno. Samozřejmě tohle je zábavní loď a nikoli nevěstinec. Tady povinnosti stevartky končí a přecházejí do oblasti svobodné vůle, tolerance a případně i svědomí. Nechci prostě vůbec nic. Ani od vás, ani od nikoho jiného. Až do večeře nechci už nikoho ani vidět. Konečně pochopila. Uložila 100 dolarovku do kapsičky a řekla děkuji. A taky nechci, abyste něco viděla vy. Večer bylo v baru téměř plno. Raymond Baker seděl u stolu s Doris a jejím milovaným manželem a ještě s jedním mužem, kterého dnes spatřil poprvé. Byla opět Saratogu. Ten pohyb, kterým zdvihala sklenici Kertu mu připomněl nasycenou kočku, kterou měli kdysi doma. Jak se vám líbilo na Kozumelu? zeptal se Gus Henderson nového muže. Dorisin pohled zářil stejně čiře jako nápoj jejího manžela. Byl pátou sklenku čisté vodky. Zajímavé místo, odpověděl nový muž. Raymond měl to odpoledne dosud v živé paměti. Nebyl pohyb, který by neměla přesně vypočítaný. Ke zvýšení žádostivosti, ke zvýšení rozkoše. Každý dotyk přesně naprogramovaný k získání posledního zbytku sil, které vám ještě zbývají a o nich jste byl přesvědčen, že jsou zcela vyčerpány. Každý pohled na ní vám přinášel v dokonalém souladu souhrn všech krás, kterých se vám jindy při podobných příležitostech dostává jen zcela náhodně a většinou jednotlivě. Pečlivě seřízený stroj na rozkoš. Opět se napila, plátek citronu ji narazil na horní red a opět mu připomněla kočku zapíjející kořist. Třetí muž odešel a Gaz Henderson se obrátil k Raymondovi. Znáte ho? Ne, Erik Wagoner, mléčné farmy, jeden z nejbohatších v branži. Raymond nechal tuto informaci bez povšimnutí. Oko na počítači Doris Hendersonové maličko zablikalo. Gas objednal pro všechny nové nápoje a svoji šestou vodku okamžitě spolkl. Doris pila pomalu, což ho viditelně znevozňovalo, ale neříkal nic. Potom odešli. Raymond se své sklenice ani nedotkl. Tak ty si chceš ze mě dělat ale gracio. Položil před ní mísu s masem. Vzala si dva kousky a řekla, nikoli. Taky bych ti to neradil. Nemysli si, že o přijímání stevardek rozhoduje jen kapitán. Dá na tebe hodně, věď. To bych řekl. Vlasy měl opět přidípnuté k čelu. Úzké tváře se mu propadaly do dásní. Taky se mračil. To mi spatkámen ze srdce, Měl nejasný dojem, že se mu vysmívá, ale musel by, že do kuchyně pro další mísu. A dnes bude mít službu v baru, ta se protáhne jistě až do rána. Tak zítra, upozornili. Schutí se zakousla do pečeně. Autobus je vysadil na rohu North Lane a náměstí. Hloučky chvilku postávali, rozlíželi se, trhali se na skupinky a po částech odcházeli. Raymond Baker chtěl být sám. Chtěl si ponechat sám sebe i v cizím městě, nestratit jméno ani tvář, nechtěl se stát anonymním turistou, kterého cestovní kancelář prohání po okružní cestě. Šel dolů do St. James Street a díval se do výloh, na domy i na celou ulici, do kávově hnědých obličejů, pravda vždyť byli v Montego Bay, do restaurací, do příčných ulic. Ale ulice mu začaly brzy splývat, do všech padalo bohatě slunce, po všech jezdily automobily, ve všech stály domy s výlohami, které nabízely stejné zboží. Minul kino a zastavil se u výlohy s ručně tkanými koberci. Dobrý den, pane. Otočil se. Před ním stála jeho stevartka. Jen uniforma a ten zdvořilý úkloný chyběly. Kupujete si koberec? zeptala se. Chovala se stejně jako on. Trochu ho to překvapilo. Měla snad zůstat s tevartkou i mimo loť, ne? Jednou jsem si podobný přinesla, ale doma se mi přestal líbit. Jak je to možné, to je přece výsadou žen? Odmítl se přizpůsobit bytu. Ke mně by se jistě hodil. Ovšem, nemám takový byt jako vy. Koupíte si ho? Ne, odmítla. Koupím si šaty. V těch se nemýlím. Obléknu si je a každý byt se jim musí podřídit. Chovala se zcela nenuceně. Jako by se bavila s přítelem, možná s milencem. Usmál se při tom pomyšlení. Byt se jí musí podřídit. Spíš muži se jí podřizují. No, pohledl na ní, asi se jí podřizují dost ochotně. Nepochybuji o tom, ale víte jistě, že se podřizuje jenom těm šatům. Myslíte zajisté i tomu, co skrývají? No, odhadl bych to tak půl na půl. Díky. Za kterou polovinu? Za upřímnost. Chvilku přemýšlel, ale než k něčemu dospěl, přišli ke křižovatce a ona řekla zdvořile, nashledanou. A zabočila do Williamovy ulice. Jestli pak to tu zná? Pomalu se vracel k lodi, ale potom ho rozboleli nohy a vzal si taxi. Bez chuti povečeřel, ulehl a i hned usnul. Stevartka se vrátila až dlouho po večeři. Vklouzla do kabiny ke svým třem kolegyním, neboť v podpalubí bylo třeba šetřit místem, a začala se svlékat. Hledal tě tu Jimmy, upozornila i Lotý. Chtěl něco? No, dost na to vypadal. To je tedy opravdu škoda. Nedělej si starosti, zítra tě tu bude hledat taky. Opravdu si nedělala starosti. Osprchovala se, ulehla a téměř i hned usnula. Ráno už byli opět na moři. Stella Solaris se jim chvěla motory, ale jinak se ani nepohnula. Moře bylo rovné, modré, zalité sluncem, které se zapichovalo do mírně zčeřené hladiny a bodalo do očí. Raymond Baker zastihl stevartku po obědě, právě když doplňovala vodu na led do chladničky. Dostala jste ty pravé šaty? Zajisté. Už byla opět součástí výletní lodi Stella Solaris. Škoda. Prosím, pane, uctivě se předklonila. Škoda, že vás z nich neuvidím. Podávali sto dolarovku. Ten zdvořilý úsměv jí zůstával na tváři, ale nezdálo se, že by patřil té bankovce. U dveří se ještě uklonila. Města na trase se střídala podle programu. Playa del Carmen, Gran Cayman, Samble Islands, Ocho Rios a další. Cestující byli spokojeni, moře bylo většinou klidné, noci byly krásné. S večerem vycházela polovina měsíce a pokládala se na hladinu současně se zarudlým sluncem na druhé straně lodi. Okouzlení turisté stáli u zábradlí palub dlouho do noci, aspoň někteří. Pro jiné tu byly bary, kde se tančilo, kino, kůlečník, šachy a také různé sporty. Pro ty nejvýstřednější dokonce knihovna. Za St. Martensem začala Doris Raymonda Bakera trochu znepokojovat se svými platinovými vlasy a dokonalou postavou nastavenou vždy na maximální výkon a se svojí výpočetní technikou, která ji bezpečně informovala, že větší a mladší boháči je lepší než menší a starší, se stávala nebezpečnou. Za jejíma jiskřivě modrýma očima z odlesky sklenice v nahé ruce se skrývala precizně vypočítaná rovnice. Za jejími zautomatizovanými pohyby rovněž. Když odešla, dnes poněkud později než obvykle, vyšel na palubu odeslal pár telegramů a vrátil se zase zpátky. Když se ozvalo tiché zaklepání, řekl, vstupte. Vešla jeho stevartka. V zelenomodrých šatech s límečkem vyhrnutým pod vlasy, s výstřihem až k pasu, polozapnutým velkými bílými knoflíky. Pásek ze stejné látky svázaný na úzel. Sahali něco pod kolena. Něco málo pod kolena. Na pravé straně rozparek, trochu zahalující, trochu odhalující. Její mladé tělo v nich zdravě dýchalo a Raymond byl přesvědčen, že mezi krátkými rukávy vzniká průvan a osvěžuje její osmahlou kůži. Opět byla docela jiná. Jiná i než v Montego Bay. Nestála v předklonu, nenakláněla pozorně hlavu, aby jí snad neuniklo jeho přání. Tak to jsou oni? zeptal se téměř zdvořile. Líbí se vám? Zeptala se jako žena, která nikdy nespatřila pod palubí na žádné lodi. Otočte se, Šaty se jí zavlnily kolem těla, rozparek ukázal ještě něco navíc, ale jenom na kratičký okamžik. Hned se zase otočila zpět. Krásné, pochválil. Měla jste si koupit ještě aspoň jedny. V Galvestonu si koupím kožich. Vyhlédla jsem si ho tam před odjezdem. Slovo kožich vyslovila s akcentem, jako by chtěla zdůraznit, že bude mít i tuhle součást oblečení. Že bude od té chvíle rovna ostatním ženám, s jakými se stýká i on. Splněný sen, co? Usmál se. Také ona se usmívala. Měl jsem vlastně já nějaký sen, co vzpomínal, ale na žádný si nespomněl. Asi měl jenom sny, které se mu plnili, sotvaže vznikly. Sotvaže po jejich splnění zatoužil. Konec konců, tak to má být. A tak je to taky v pořádku, ne? Jak dlouho chceš ještě vzdorovat? Co? Zauvažovala, jestli by k němu neměla přijít a vysmácete jeho ubrindané láhvy podřebného vína, uválenému lůžku a vychvalované klimatizaci, na které si tak zakládal. Je tedy pravda, že oni ji v kabině neměli. Playboy z podpalubí Stely Solaris. Někde na pevnině má udřenou ženu a pět dětí a tady využívá stevartky, které potřebují zaměstnání. Ale hned se jí ten nápad zase znelíbil. Ženy je přeci nutno dobývat, ne? Teď už ti říkám 14 dní. Myslela na něco jiného. Stejně si tě ani nevšimne. Četlí myšlenky. A navalíš tu stovku. Tady ovšem už jeho čtení končilo. Ještě pár dní chybí. Když budu spokojený, tak ti odpustím. Dík. Musel pro další jídlo. Měla by si na něj dát pozor, upozornila Lotý. Jednak opravdu může zařídit, že už tě sem nevemou a pak proti pomluvě siž bezmocná. Bezstarostně se zasmála. Doris přišla o něco později. Začíná mě hlídat, co budeme dělat. Velice pomalu si rozepínala šaty. Jakmile se začaly objevovat její nahé tvary, v přítmí kabiny se matně a trochu tajemně leskly i hned je skládala do optimálních úhlů a sestav. Nohy měla neskutečně krásné. Konečně je zdvihla na lůžko ke všemu ostatnímu. Musíme být opatrnější, uznal Raymond. Ale já nechci být opatrnější. Mně už je docela jedno, jestli se to dozví nebo ne. Miluju tě a ty mě přece taky ne. Naklonila se nad něj. Její nádherná ňadra se oddělila od těla a šla vlastní vahou vstříc jeho rukám. Ovšem, souhlasil, vždycky jsem toužil po ženě do pohody i do nepohody. Jak to do nepohody? Pousmála se, ale další pohyb těch dvou krás nad jeho tělem se zastavil. Teď právě jsem na dně, kývl hlavou k telegramu, který ležel na nočním stolku, ale neměj strach. Za pár let se spolu zase dostaneme nahoru. Žertuješ, začala se mu její jadra opět vzdalovat. Poslyš, on ti přece musí dát při rozvodu taky nějaký peníze, ne? Její koleno mu začalo pomalu mizet z dlaně. To chceš říct, že jsi úplně na mizině? Přesně tak, potvrdil, vrátil se k tomu kolenu a pomalu sunul prsty vzhůru. Miluji tě samozřejmě i tak, zarazila ho, ale myslím, že bychom měli být skutečně trochu opatrnější. Večer byla tak opatrná, že si přisedla ke stolu Erika Wagonera. Mistrně tak maskovala svou lásku k Raymondovi před stíráním zájmu o majitele prosperujícího trastu mléčných farem. Oba pánové to vzali s uspokojením na vědomí. Stevartka ve svém modrobílém stejnokroji byla opět samá zdvořilost a úctivost, kterými byla povinována cestujícím. V mírném předklonu, s hlavou natočenou trochu na stranu, možná slyšela na pravé ucho hůře a nechtěla přeslechnout žádné jejich přání, procházela kabinami nehlučně jako duch. Raymond Baker trávil odpoledne na lehátku, chvíle mi usínal, chvíle mi si prohlížel časopisy a většinou se díval bez zájmu kolem. Doris křížila své vláčné údy kolem Erika Wagonera, kterého bezmezně milovala. Gaz Henderson sám křížil své údy, jak mu to napovídala příroda a horoucí sny. Dva další dny pršelo. Nad loď se spouštěly tmavé mraky, okraje oblohy mizely v závojích deště, který hnal vítr proti palubám a společenský život se přesunul do nitra lodi. Tohle ráno ulehl Raymond po snídaní do lůžka a z čisté nudy blaženě usnul probudil ho závan dveří. Otočil se a z lůžka spatřil stevartku. Promiňte, omlouvala se, ale nebylo zamčeno, domnívala jsem se, že... Pojďte dál, chcete uklízet. Zavřela dveře a přikývla. Tak se do toho dejte. Nenuceně přikročila k chladničce a zeptala se. Nebudete nic potřebovat, pane? Zavrtěl hlavou. Myslela jsem, kdybyste chtěl odpoledne šampaňské. Ne, zasmál se. Dnes odpoledne nepotřebuju žádné šampaňské. Škoda. Doufám, že litujete mě. Taky. Ale ten kožich... Taky. Ale na ten kožich bych potřebovala ještě 200 dolarů. Paní Hendersonová odešla bohužel o dva dny dřív. Na dobro. Na dobro. Leda že... Leda, že... byste tu zůstala místo ní. To myslíte vážně? Proč ne? Hledám cestu, jak zachránit váš sen? Hledáte ji v skutku nezjištně. Spíš využívám příležitosti. A jste přesvědčen, že bych ji měla využít taky, že? To už je jenom vaše věc. A co myslíte, že udělám? No, je vám kolem 25 let, docela jistě už nejste pana, máte určité biologické potřeby, které si zaopatřujete buď se stálým partnerem nebo s příležitostnými milenci, a ty si volíte podle svého vlastního vkusu. A podle něj se vám buď hodím, nebo nehodím. Zdvořile mu naslouchala. Je docela dobře možné, že byste si mě vyvolila tak jako tak. Teď k tomu máte příležitost a nemusíte ztrácet čas. A navíc si můžu vydělat 200 dolarů, že? Další příjemnost navíc. Stejnokroj měla dole v okamžiku a všechno ostatní následovalo v rychlém sledu za ním. Náhle před ním stála nahá. Už to také nebyla stevartka, ale velice pohledná žena. Možná ne tak krásná jako Doris, ale měla něco navíc. Raymond Baker nakonec rozhodl, že to je v jejich očích. V Dorisiných jemně cvakal počítač. V jejich byla nepředstíraná touha. Když vyšla z koupelny, voněla jako čerstvě natrhané ovoce. Znovu se probudil až pozdě večer. Na palubě šuměl už jen lehký déšť. Byl příjemně unaven a také, jak se patří, vyhládlý. Podíval se na hodinky. Nejvyšší čas jít k večeři. Ta stevartka byla vlastně lepší než celá Doris. Svou živelností, svou neskrývanou živočišnou rozkoší. Chtěla si ty dvě stovky zasloužit, usmál se spokojeně. Možná se jí nohy chvíli touhou se sevřít, ale ty peníze je držely pevně od sebe. Jakou podivuhodnou mají moc. Zbavili ho Doris, dali mu stevartku. Teď vlastně ani neví, jak se jmenuje. No, na tom konečně tak nezáleží. Vyskočil z postele, oblékl se, snědl bohatou večeři, tak bohatou, že číšník musel ke stolu přinést ještě další mísu s masem a také mísu se salátem. Cesta se chýlila ke konci. Příjemná cesta. No, popřeje si ještě jedno tak pěkné odpoledne. Přišla stejně zdvořila a ochotná jako vždy. Už jste po obědě, podívala se, můžu uklízet? Mohla byste samozřejmě, ale nemusíte. Přece byste neuklízel sám, usmála se skromně. Nemusíme přece uklízet nikdo, můžeme trávit čas mnohem příjemněji. Opravdu, podívala se, snad tím nechce říct, že uklízet kabinu je pro ní příjemnější, než se s ním milovat. Mám nechat zataženou záclonku, obrátila se k němu. Bude to tak lepší, ne? Jak myslíte, zmizela s čistými ručníky v koupelně. No proto. Ani v nejmenším nepochyboval, že o tamtud vyjde nahá. stejně jako včera. Ale vyšla oblečená. Hodila na vozích použité ručníky a prostěradlo a obrátila se ke stolku. Předpokládám, že jsou i kožichy o 200 dolarů dražší než ten, co jste si vyhlédla. O tom nepochybuji, ale mně stačí tenhle. Výčitky svědomí. Rozesmála se mu do obličeje, vůbec ne jako stevartka. Rozesmála se mu do obličeje drze. A navíc ještě řekla, za to by ten lepší kožich nestál. To za prvé, a pak ten rozdíl mohu uhradit z vyhrané sásky. Z jaký sásky, vyhrkl. Vsadila jsem se, že se s vámi vyspím. A znovu se tak drze rozesmála, uchopila vozík a odjela s ním dřív, než se vzmohl na odpověď. Ty děvko, vykřikl, když se konečně vzpamatoval do zcela opuštěné kabiny. Ty děvko, já ti ukážu, začtě ten kožich přijde. Já ti ukážu, co je to být prostá na cestujícího. Já ti ukážu, co to být prostá na mě. Ukážu ti! Kapitán Chuck Lafler byl dost mladý. Nevíc než takových 45 let a rozhodně nevypadal na nějakého ošlehaného mořského vlka. Společensky se mu nedalo nic vytknout, jak se také na kapitána zábavní lodi sluší. Raymonda Bakera uvítal velice zdvořile. Co byste si přál? Není to sice mým zvykem, ale trochu mne zarazilo chování stevártky, která měla na starost moji kabinu. O jaké číslo kabiny se jedná, prosím? 215. A, Miss Vivian Petrolová, zanebávala nějak své povinnosti? Neznám celý rozsah jejich povinností, takže k tomu vám nemohu nic povědět, ale, abych tak řekl, svým chováním mě urazila. Zajímavé, podotkl kapitán. Na to si stěžoval jeden z číšníků. Z číšníků? Podíval se Raymond. Ano, musel jsem ho propustit. Propustit? Podíval se ještě víc. Obávám se, že vám nerozumím, pane. Miss Vivian Petrolová je dcerou majitele společnosti Sunline v New Yorku. Co? A to tu dělala stevartku. Chtěla vidět, jak se u jejího otce vydělávají peníze. A co říkala? Prý dost nudně. Čím vás urazila, pane? N no, pravil pan Raymond Baker otřesen. Myslím, že za těchto okolností to snad ani nestojí za řeč. Vstal, rozloučil se a odešel do své kabiny. Na stole měl čerstvé květiny a pod vázou 8 100 dolarových bankovek. Na okraji vrchní bylo připsáno modrou fixou: Kdybyste náhodou snil o kožichu. If you want. Jmenovala se Krásná, která přichází. Berlínská policie si s tímhle případem vůbec nevěděla rady. Sem tam se jistě vyskytne loupež, která má na první pohled vypadat tak, že se stal zázrak. Jinak to přece není možné. Ale při podrobnějším rozboru se záhy ukáže, že to je vlastně docela jednoduchá záležitost. Bohužel v tomhle případě právě při podrobném rozboru se ukazovalo, že to v skutku zázrak byl. Státní muzeum v Berlíně je celkem solidně zabezpečený ústav. Proti požáru, proti povodni, proti zřícení, zemětřesení i samozřejmě proti vloupání. Ale to nebylo to hlavní, co tenkrát dělalo berlínským policistům tak těžkou hlavu. I do nejlépe zabezpečeného objektu lze nějakým způsobem vniknout. Jenomže se vždycky přijde na to, jakým způsobem do něj pachatelé vnikli. Ale tentokrát nikoli. Ani vchod, ani okna. Ani žádný jiný otvor, ať už chráněným mříží, jako nízká větrací okénka do sklepů, žádný výkýř, žádná šachta, nic nebylo ani v nejmenším porušeno. Tím méně, aby se tam snad od někud probourali. I samotná skřínka se šperkem, tedy teď iž bez šperku, nenesla ani ty nejmenší stopy násilného vniknutí. Zůstala uzamčena a policejní technik z mechanoskopie prohlásil, že se zámku nikdo ani nedotkl. Jako vždycky měli po celou dobu službu tři hlídači. Nikdo z nich si nevšiml ničeho podezřelého. Přesto ráno byl šperk, evidovaný pod označením NOE 14722, egyptský náhrdelník 18. dynastie, pryč. Vzácný, unikátní exponát, sestávající se ze dvou šňůrek zlatých perliček, mezi nimiž byly navlečeny symboly štěstí a podobizny bohů ze zlata, lápisu, lazuli, karneolu, tyrkisu a zeleného živce. Bůh Anu, zobrazený černým šakalem, bohyně Nechbet jako supice, bohyně Wedjo jako kobra. Jednotlivé znaky a figury byly upevněny mezi šňůrkami a na obou stranách zakončeny závěrem ze sokolí hlav. Po vnějším obvodu byly hustě zavěšeny drobné přívěsky ve tvaru kapek. Ani podrobný výslech hlídačů nepřinesl nic nového. Žádné vodítko, žádný nový poznatek, z něhož by policie mohla vycházet. Návštěvníci jako obvykle. Procházeli, postávali, dívali se, některé vitríny míly bez povšimnutí. Několik vědeckých pracovníků, provázených specialisty na to, které období, dvě oficiální návštěvy, provázené ředitelem ústavu. Nikdo se o ten šperk zvlášť nezajímal? Nikdo. Jo, to takhle, kdyby se ztratila bysta Neferti. U ty vždycky stojí celý davy. Někdo, kdo k ní chodí obzvlášť často, ale jo, například doktor Hakeman. Ovšem to je egyptolog, který přednáší na Humboldtově univerzitě. Vědec světové pověsti. Policie se ocitla na mrtvém bodě. Jako už častokrát, i tentokrát jí však pomohla náhoda. Jednoho z policistů napadlo, co kdyby si právě ten doktor Hakeman při svých častých návštěvách všiml něčeho podezřelého. Něčeho nezvyklého. No dobrá, za pokus to stojí, zajděte za ním, Zašli tedy za ním, ale nikdo jim neotvíral. Ani odpoledne, ani večer, ani brzo ráno. Na fakultě měl od 9 hodin přednášet. Nepřišel. No, to je sice divné, ale nemůžeme vnikat do všech bytů jenom proto, že jich majitel nepřišel ráno do práce. No, tohle je ale přece jenom trošku zvláštní případ, pane kapitáne. Nerad, ale nakonec povolil. Byl to opravdu zvláštní případ. Zámek nebyl nijak zabezpečen obývacím pokoji ležel na zemi doktor Oskar Hakeman a ze zad mu trčela ozdobná rukojeť egyptské dýky. Staré egyptské díky, na jejíž bronzové rukojeti byly vyryty do vyleštěného kovu trojúhelníky. Její vrchol byl zakončen čtyřmi plastickými reliéfy královny Nefertity. V ruce svíral přetržený náhrdelník, který tak tajemně zmizel z uzamčené vitriny státního muzea v Berlíně. Karl Heinrich z fakulty experimentální medicíny a Oskar Hakeman byli dávní a dobří přátelé. Už od dob studií, než je potom rozdělil zájem o odlišné obory. Ale přátelství přetrvalo a často se scházeli. Oskar věděl o Karlových experimentech v oblasti poněkud odlehlé exaktní vědám a Karl znal Oskaru v obdiv ke starému Egyptu. A také věděl o jeho vztahu ke královně Nefertity, kterou pokládal za nejkrásnější ženu bez rozdílu věků a kontinentů. Na toto téma se stočil i jejich poslední rozhovor. Ještě ji stále pokládáš za nejpěknější ženskou na světě, zeptal se trochu ironicky, neboť věděl o Oskarově poslední milostné avantýře. Samozřejmě. A byl by si ochoten vyměnit za Margot? No určitě, proč se ptáš? Možná bych ti k tomu mohl pomoct. Neříkej, už mlčím. Ale ne, ne, naopak, říkej, to jsme si nerozuměli. No, je to zatím jenom teorie, ale byl bys první, na kom bych ji vyzkoušel. Pokusné zvíře v nějakém stroji času. A žádný stroj času neexistuje a nikdy existovat nebude. Pokud tím nemyslíš zachycení určitých dějů v minulosti, které nese teoreticky vesmírem světelný paprsek a které se možná někdy v budoucnu podaří dohonit a zachytit. Ale aby si sednul do nějaký rakety, zmáčknul knoflík s libovolným letopočtem a vystoupil, dejme tomu, no tak jak mě k ní chceš dopravit? Je to zkušenost indických mimánsájů. Ne těch fakírů, co se předvádějí na tržištích, ale těch, co žijí v odloučení. Ti v skutku dovedou procházet staletími. Nenapínej, co o tom víš? Dost, odpověděl Karl náhle docela vážně a docela jiným tónem. Dost na to, abys mohl spatřit svoji královnu, ale příliš málo, abych ti zaručil bezpečný návrat. Takže by to bylo skutečně možné, asi nemá význam ti vysvětlovat védské rituální principy, ale podle Sankhi existují dva druhy bytí. Vyakta jako bytí projevené a avyakta neboli bytí neprojevené. To bys mohl pochopit až po dlouhých letech studií a meditací. Jde vlastně o dvě reálné existence hmoty. Vyakta jsou bezprostředně vnímatelné předměty a vyakta odráží princip materiálnosti světa. Je to učení o přítomnosti následnosti v příčině, která ji plodí. Hele, nesnaž se tomu porozumět, ale to právě je pro nás teď důležité. Podle toho učení totiž svět není produktem materiálních sil, jedinou realitou je duchovní počátek a jí soucno vychází ve všech svých formách výhradně z tohoto počátku. A teď můj objev. Stejně jako LSD tě přivede v několika okamžicích do do kterého přicházejí zasvěcení mnohaletým úsilím a soustředěním, tak i já ti můžu, teda aspoň doufám, nabídnout substanci, která tuhle dobu může překlenout. Ale varuju tě. Nikdo před tebou to ještě nevyzkoušel. A proč to neskusíš na sobě? To je docela prosté, kamaráde. Já mám strach. Hm, zaváhal Oskar. Podívej, známe se už nějakou dobu. Je to podle tebe aspoň z 50% bezpečný? Hmm, ze 70, Oskare, možná z 80. Tak mi to dej. No ale stále chybí ještě těch 20 až 30%. Já ji chci vidět. V které době se chceš odstnout? No, jestli si můžu vybrat, tak v létě 1356 před Kristem. To už žila v Achetatonu a Tutmozes se chystal pracovat na její bystě. Karl vyndal z trezoru malou skleněnou misku s broušeným uzávěrem a položil ji na stůl. Byl v ní jemný, stříbrošedý prášek. Porovnal si tabulky a potom na lékárnických vahách odměřil přesně 1,269 gramů. Uložil prášek do dvou kapslí a ještě jednou zaváhal. Poslyš, Oskare, stojí ti to opravdu za to? Riskovat život? Celý ten dosavadní život se zabývám starým Egyptem. Mnohé jsem pochopil. O životě i o smrti. I o přechodu mezi těmi dvěma stavy. Nefertiti je nejkrásnější žena, která se kdy na této planetě narodila. Aspoň podle bysty ze státního muzea, podle nedokončené hlavy z Káhyry a podle toho překrásného aktu v Louvru. Chci se na vlastní oči přesvědčit, do jaké míry lze těmto uměleckým dílům věřit. Třeba jí ten suchař miloval a chtěl ji předat věkům jako nejkrásnější ženu a byl to takový umělec, že se mu to podařilo. Nebo ji chtěl jenom dostat a zcela nezřízeně ji lichotil, smočil si Karl. Ale ještě něco, i když ji nakrásně spatříš, nesmíš vstoupit do jejího života, tak hrubě porušit zákony přírody nelze. Nemůžu ti samozřejmě říct, co by se stalo, kdybys to udělal, protože to sám nevím, ale mohl by si snadno změnit letopočet a vrátit se do doby, kterou bys vůbec nepoznal. Navíc, budeš mít astrální tělo. Co si po tím mám jako představy, to budu lítat ve vzduchu. A ne, budeš chodit po zemi stejně jako teď. Astrální tělo je vlastně tvůj dvojník. Má schopnost vystoupit za živa z těla a kamkoliv se přenést. Já ji chci vidět. No nebo se taky nevrátit vůbec. Stejně ji chci vidět. Dobře, budeš na to mít celé dva dny. Mimochodem, oblékni se tak, abys tam nebudil pozornost. Zprvu necítil nic. Potom, jako by mu odcházelo vědomí. Ne, jako by usínal, ale, jako by mu odcházelo z těla. Myšlenky přestávaly vznikat a krátce potom měl pocit, že mu odchází i tělo. Nebyl to nepříjemný stav a necítil přitom žádnou bolest. A teď se spatřil. Za časného jitra na břehu řeky, nad kterou se naklonila bohyně Eseta, a uronila slzu uprostřed proudu. V době, kdy pán chladné vody Chum otevřel závory s beraními rohy. Oskar Hakeman vstoupil do Achetatonu. Užaslý kráčel metropolí Nové říše a rozhlížel se po královské cestě, která sledovala Nil od jihu k severu. Míjel domy a domky, přešel kolem hraniční stély, velký chrám se zrcadlil ve velikém rybníku spolu s oblohou, z níž všechnu motř už vytlačovalo nelítostné slunce a barvilo ji do žluta. Po levé straně se rozkládal trůní sál a veliká sloupová hora. V místech, kde stál Atonův oltář, se otevírala do ulice. Na obzor už vystoupil Cheprer, bůh vycházejícího slunce a osvětlil malý královský palác Maruaton se vzdušnými pavilony a umělým jezírkem. V samotném středu města stála rezidenci Achnatonova a na druhé straně ulice, spojený můstkem přes hlavní ulici, státní palác. Oskar pokračoval v chůzi k severnímu okraji města, kde měla Nefertiti tou dobou už svůj vlastní palác, neboť teď už s Achnatonem nežili. Achnaton, neschopný manželského života, ztratil zájem o nejkrásnější ženu na světě a nechával jí samotnou. Královnin palác byl obehnán vysokou zdí, ale vchod do něj byl volný. Oskar se ocitl ve veliké zahradě. I v žáru nadcházejícího dne tu bylo příjemně, províval svěží vánek od Nilu vstoupil do paláce. Stěny byly vyzdobeny malbami ze života královny. Zvláštní ornament na šedomodrém a pískově červeném podkladu, který nikde nezačínal a nikde nekončil, ho dovedl do dalšího vestibulu. Pod nohama měl kamenné desky, ve zdech těsně pod stropem byla malá okna osvětlující a větrající chodbu. V tomto vestibulu pod píraném čtyřmi sloupy stály lavice s rohožemi. Na zadní straně bylo sedátko vykládané zlatem, Vlevo byla královna ložnice a šatna s koupelnou. V zadní části stoupalo schodiště na střechu. Scházeli z něj dvě dívky, ještě děti asi desetileté. Uklonili se a Oskar jejich úklonu opětoval. Hledáš někoho? zeptala se větší z nich. Královnu, odpověděl. Je v hale, ukázali. Nevěděl, podalali mu tuto informaci maketaton. Meritaton či Achnesen Paton těžko na nich mohl rozpoznat rozdíl jednoho roku. Ale potom si uvědomil, že Maketaton už zemřela. Usmáli se na něj a odběhli. Halu nalezl podle hluku. Na jím konci stál tutmose Na konci stál u velikého, z částíž opracovaného bloku růžového křemence. Ten kámen okamžitě poznal. Bude z něj jeden z nejvzácnějších exponátů v Louvru. Sochař už odložil vejčitý kámen v masivní vidlici, kterým opracoval zhruba celou postavu a teď pracoval s dlátem a paličkou a z kamene se formovala královně na něžná ňadra pod přiléhlavou průsvitnou tunikou. Nakonec je vyhladí křemičitým práškem. Teď vstoupil do jejich zorného pole. Královna se k němu obrátila, tutmo se zpřestal pracovat. Sotvaže na ní pohlédl, věděl, že téhle chvíle nebude nikdy litovat. Nebyla vysoká ani statná, spíš drobná. Ale v jejím postoji, v jejím pohledu, jak na něj teď udiveně zírala, byla v pravém slova smyslu královská vznešenost. Průhledná tunika ji zahalovala od hrdla až k patám. Kdo jsi? oslovila ho. Oskar se hluboce poklonil. Jsem cizinec a přicházím z hlouby času, abych se poklonil tvé kráse. Přicházíme z mé domoviny nebo z nubě? Přicházím z místa, kde atum odchází z oblohy. Mluvíš naší řečí. Musel jsem se ji naučit, abych ti mohl říci, jak si krásná. Re je na vrcholu své cesty, obrátila se k sexu. Re je na vrcholu své cesty, obrátila se k sochaři. A já jsem unavena. Budeme pokračovat zítra. Pokorně se uklonil, i když bylo jasné, že podobná přerušení nemá rád. Rušilo ho v soustředění a nad příchodem cizince žádné nadšení necítil, ať přicházel odkudkoliv. Pojď za mnou, pokynula Oskarovi a vyšla do chodby. Ta se v polovině lomila a jak do ní začalo vnikat světlo z druhé strany, královnina tunika zcela zprůsvitnila a mohl sledovat každý pohyb jejího líbezného těla. Sloupovou síní vyšla do zahrady. Na schodech, než se ještě, na schodech, než ještě sešla, za na schodech, než ještě sešla na žlutým pískem sypanou pěšinu, zatleskala. Objevily se dvě mladé služebnice, zcela nahé, jen s úzkým opaskem kolem beder, z něhož uprostřed spadal volně krátký konec. Po takové cestě si jistě unaven a hladov. Pojď, pojíme spolu, obrátila se Koskarovi. Druhá zahrada byla za zadní částí paláce. Pod zdí rostly vysoké sykomory. Uprostřed byl rybník porostlý lotosem a papirem. Palavali v něm drobné rybky, jejíž jména Oskar neznal. Ojedinělé tamarišky, akácie a mimózy. V pozadí stál čtvercový altán, podepřený čtyřmi sloupy a otevřený do všech stran. Na kamenné podlaze spočíval kamenný stolek s několika černými miskami z ebenového dřeva. U dvou sloupů stály veliké vázy. V jedné byl sléz a kosatce, ve druhé jasmín. Jedna z těch nahých služebnic utrhla snítku modrého jasmínu a vetkla ji královně do vlasů. Když se na něj podívala zblízka, ucítili ho těžkou, omamnou vůni. A stejně těžký a stejně omamný jako květ v vlasech byl pohled jejich očí, černých jako ebenové dřevo na stole. Pohled, za který byl ochoten zaplatit životem. V zápětí do altánu vbíhaly služebnice s kamennými miskami, se studenými jídly a s plnými alabastrovými a dioritovými talíři. Snášeli na stůl lociku, řetkvičky, chřest, okurky, melouny, kaši z rozemletého ječmene, nejrozmanitějším způsobem upravené ryby, chléb z pšeničné mouky, fíky, žlutý cicimek ze středomoří, semena cizrníku, pórek, datle, sladké plody, angunové palmy, olivy, egyptské švestky. Oskar nestačil všechna ta jídla ani zaznamenávat a mnoha vůbec neznal. Seděli na dřevěných, jemnou kůži potažených stoličkách a služebnice jim donesly i stolky, na které si kladly vybraná jídla. Nechyběly ani čbány s vínem a konvice s vodou na polévání rukou. Jedna z nich je postříkala jakousi vonou esencí. Pojez se mnou, cizinče. Pozvala ho Nefertity a řekni mi, shledáváš li mne tak krásnou, jak si představoval. Nikoli královna. Přes hladké čelo jí přeletěl lehký mráček a oči se změnily. Nikoli královno. Jsi daleko krásnější, než nám o tobě vyprávěli tvoji umělci. Do očí se jí vrátil pohled, jakým ho přivítala. Jak dlouho si na cestě? Víc než tři tisíce let královno, ale nelituji ani jediného. Víc než tři tisíce let. Nijak se nepodivila. Patříš k nesmrtelným? Nikoli. To jen há, dárce nesmrtelnosti, mě ponechává mladé tělo. Bohové jsou k tobě milostiví. Bohové jsou ke mně milostivý, souhlasil Oskar. Dopřáli mi spatřit nejkrásnější ženu na světě. U vás nejsou ženy tak krásné jako u nás. Vypravuj mi o nich. Ani u vás nejsou všechny ženy jako ty. I u nás jsou velice krásné ženy, ale žádná z nich se ti nevyrovná. Jes a pí. Ráno jsem odříkala velký hymnus na Atona hned potom, kdy se ujal vlády na obloze Cheprer a kdy mě služebné propustili k lůžku jeho první paprsky. Jak mu závidím. Proč? Začíná svůj den pohledem na tebe. vy se na něj zadívala. Chceš říci, že mne spatří nahou? Nevěděl, máli to připustit nebo zapřít. Nabral si ještě něco oliv a rybu a pak teprve vzhlédl. Stále na něj upřeně hleděla. Nu, Vybídla ho. Obyčejný smrtelník vidí jen část tvé krásy. Spatřit tě celou je výsadou bohu. Půjdu se upravit, rozhodla. A pověs mi, zpátky půjdeš stejně dlouho, jako si šel sem? Vážně přikýval. Pak není jisté, že dojdeš živ, abys mohl o mé kráse vyprávět. Když mi bohové dopřáli spatřit tě, jistě mi dopřejí i milost šťastného návratu. Pojď tedy vybídla ho. Vstala, lehounce jako by nadnášel větřík, který altánem províval, a vyšla do zahrady. I hned se objevily služebnice a odnášely zbytky jídla a vína. Cestou k paláci potkali dvě stráže, urostlé, silné, s netečným pohledem služebníků, kteří si vás nepovšimnou, ale na svého pána vás ochotně a bez milosti zabijí. Měli na sobě krátké zástěrky, díky za opaskem, bojové sekery v rukách a na zádech luk a šípy. Štíty zde v paláci neměli, kožené přilbice nesli v rukách. Vedla ho do ložnice. Tady byly opět jiné služebnice. Slyšeli, jak ji v koupelně polévali vodou přes síto, spíš aby jí ochladili, než umili. A potom mlaskavé zvuky, kdy ji natírali tělo vonými oleji. Oskar dostával strach. Vrátí se po těch 48 hodinách, které mu dal Karl? Co když se bude chtít vrátit dřív? Co když se bude muset vrátit dřív? Na stolku v ložnici ležely kamené a fajáncové dózy na masti, pečlivě uzátkované výčky, vedle nich ležely lžičky z kostí a ze slonoviny, sloužící zřejmě k nanášení mastí na obličej. Jasně rozeznával vůni mirhy a trnovníku. Na stolku bylo i líčidlo ze zeleného malachitu. Marně hledal černý mezdemet. Zřejmě ho už nepoužívala. Na samém kraj stolku v alabastrových miskách pasta, obsahující žlutočervené barvivo z listů heny, na sedačce vedle okna kruhové zrcadlo ze stříbra a s tak vyhlazeným povrchem, že si v ničem nezadalo se skleněným zrcadlem, které viselo v Oskarově koupelně. Uprostřed ložnice stálo úzké a krátké lůžko rovněž z ebenového dřeva, umělecky vykládané kovy a polodrahokami. Přes ně byla přehozena kozí kůže a lněná pokrývka. S ložnicí sousedila i oblékárna. A z té právě vycházela krásná a nádherná, jak vždy oznamoval ceremoniář, přeradostná, která se snoubí s přízní, každý jásá, když zaslechne její hlas, vládkyně líbeznosti, velká královská manželka, vládkyně obou krajin, krásná milenka štěstí, nefer, nefe, ru, aton, nefertity, krásná, která přichází, nech žije věčně, a na sobě měla volně střížený šat s krátkými rukávy, zhotovený z nejjemnějšího lnu, s hlubokým výstřihem a širokým límcem, prošitý zlatem a drahokami, tak průsvitný, že se Oskarovi začalo nedostávat dechu. Na krku jí hrdelník dvě šňůrky zlatých perliček, mezi kterými byly navlečeny symboly štěstí a podoby zny bohů ze zlata, lápisu lazuli, karneolu, tyrkisu a zeleného živce. Přistoupila až k němu. Jak si po jídle vyplachovala ústa, byl z jejích rtů slabě cítit natron. Pojď, řekla a uchopila ho za ruku. Vedla ho druhým vestibulem ke schodům nahoru na terasu. Plochou v střechu rozpalovalo slunce, ale vysoké palmy a tamarišky dostatečně stínily a navíc vydávali opojnou vůni. Rozpřáhla ruce proti slunci, jako by mu nabízela své tělo. Záříš na nebeské pláni, a to ne. Když se objevíš na obloze, naplníš celý kraj svou krásou. Vznášíš se ve výši a rozdáváš své světlo. Buď veleben. Obrátila se k Oskarovi. Přišel jsi zdaleka, cizinče, a říkáš, že si mě toužil spatřit. Jediné slovo jsem nezalhal. Věřím ti. Háti ponechává věčné mládí, jsi tedy roven bohům. Chtěl si vidět, jak jsem krásná. Dívej se tedy. Zdvihla lem svého šatu, a pomalu ho zdvihala výš a výš, až náhle před ním stála nahá, oděná jen do slunečních paprsků. Byla skutečně nevyrovnatelně krásná. Nikdo z Oscarových současníků ji takhle nespatřil a nikdy nespatří, jen on jediný. Její jemná kůže se chvěla vzrušením, černý klín vyzýval. Ještě se ti zdám nejkrásnější ženou, ještě víc než předtím. Sklonil se před majestátem krásy obnaženého těla. Sám se třásl jako při horečce. Přistoupila k němu. Tak blízko, že se ho dotýkala hroty svých dokonale vykroužených presů. Dívala se mu do očí a ten pohled byl zcela jednoznačný. Chvíle se prodlužovala. Když si mě učený u Mohanko zastihl na lehátku a chtěl se mě zmocnit, vykřikla jsem a chopili se ho strážní. Zapřáhli ho do káry naložené kameny a hnali pouští do vésetu. Proč mi to říkáš, královno? Cestou zemřel. Položila si jeho dlaň na ňadra. Protože tobě se nabízím, cizinče. Šel si za mnou tisíce let. Bohové ti byli milostiví. Dívala se na něj tak upřeně, že se mu všechen okolní svět zcela ztrácel. Náhrdelník ho pálil do prstů, byl nesmírně vzrušen. Příležitost, po jaké se ani neodvažoval toužit, jenom snít. A teď ji měl nejen na dosah ruky, měl ji teď v ruce. Jeho vzrušená mysl vysílala patřičné signály, po hříchu jeho astrální tělo na ně nereagovalo. Jeho astrální tělo bylo teď právě v okamžiku, kdy ho nejvíc potřeboval, zcela neupotřebitelné. Máš krásný náhrdelník, snažil se získat čas. Daroval mi ho mitánský král můj otec. Je to vzácný šperk, který navlékám vždy, když vzývám bohyni lásky Kadéšu. To je cizí bohyně královno. I já jsem v Egyptě cizí. Je to bohyně milostného života, společnice boha plodivé síly Mína. Oskar ho znal z Amonova chrámu, ale bohužel teď právě se jeho vlastní plodivá síla dost odlišovala od toho reliéfu v obětní kapli. Jak vidíš, vzývá mi stejně nahá, jako ona přijíždí nahá na posvátné mluvu boha slunce. Avšak v rukou drží hady, snažil se jí přivést na jiné myšlenky. Ale bylo jasné, že v této posvátné chvíli její favorizovanou bohní Kadeša a od vyznávaného kultu se nenechá ničím odvrátit. Její oči ještě stále plály žádostivostí. Přitiskla se k němu celým svým nádherným tělem. Ty mě odmítáš, cizinče, do jejího tónu se vloudilo varování. V hlavě mu teď vířily myšlenky. V duchu listoval velkou encyklopedii egyptských bohů, kterou měli v univerzitní knihovně, ale marně se snažil některého, který by mu teď pomohl a alespoň na nejnutnější dobu proměnil jeho astrální tělo v tělo obyčejného smrtelníka. Ty mě odmítáš, cizinče! V jejím hlase zazněla výhruška. Ještě stále se o ní opírala celým tělem, ještě stále se mu její klín chvěl v místě, kam vysílala mozková centra naléhavé výzvy. Bohužel stále marně. Její nádherné, hluboké, ebenově černé oči se začaly měnit. Už to nebyly oči toužící ženy, ale oči uražené královny. Stráž! Teď z ní promluvila nenávist. V panice jí prudce sevřel jadro i s pálícím náhrdelníkem. Na terasu vyběhly dva strážní. Královna už nepromluvila, jen na něj ukázala. Jeden ze strážců ho strhl zpět, druhý mu přičinlivě vhroužil do zad dýku. Ku podivu to dost zabolelo. Zřejmě některá mosková centra zůstala v činnosti i v astrálním těle. Už si ani nestačil povzdychnout, že to nebyla ta pravá. Náhle před ním stála nahá, nevěřícně na ní civil. V první chvíli si byl jist, že právě uprchla z nějakého ústavu pro duševně choré. Prostě ráno zazvonila u jeho dveří, zeptala se ho, jeli doktor Jaroslav Cinger a když přikývl, vešla. Samozřejmě, že ji pustil dál. Nevypadala ani na vraha, ani na lupiče, byla sama a v ruce nedržela pistoli. Potom už nepromluvila a začala se svlékat. U kabátu to pokládal ještě za celkem přirozené, i když jí k tomu nevyzval a dokonce jí z něj pomohl. Mezitím, co ho zavěšoval na ramínko, prošla před síní do jeho garzonky a přetahla si přes hlavu šaty. Jemu nevěnovala žádnou pozornost. Následovalo kombiné, punčocháče, podprsenka a v rychlém sledu za sebou všechno ostatní, až náhle před ním stála nahá. Teprve potom se k němu obrátila. Mám čas do 12. Bylo půl deváté. Doufám, že vám to bude stačit. A také doufám, že mě ušetříte jakýchkoliv slovních výlevů. Zajisté vám nemusím říkat, jak vám je opovrhuji a jak se mi při pouhém pohledu na vás dělá špatně od žaludku. To je vše. A teď si se mnou dělejte, co chcete. Dívala se na něj chladně a nepřátelsky a chvilku to vyhlíželo, že se jí skutečně od toho žaludku špatně dělá. To ovšem nic neměnilo na skutečnosti, že byla až neslušně krásná. Vláčná postava na rozhraní mezi štíhlostí a podváhou. Dal by sice přednost, kdyby se její světle modré, lehce podmalované a sporu krásné oči na něj dívali při této nabídce trochu milostněji a ne tak vyloženě nepřátelsky, ale v životě jsou situace, kdy si člověk nemůže příliš vybírat. Vlasy měla jako z televizní reklamy navydal se sůn s kondicionérem, lesklé, hladké, dlouhé, při každém pohybu hlavy se pohybovaly jako pramen samé líbeznosti a půvabu. Asi na té reklamě opravdu něco bylo, i když připouštěl, že si je možná je obyčejným řezovým šamponem. Herty měla sevřené, nijak pevně, ale rozhodně nevyzývaly k polipkům. Mňadra přiměřené velikosti se držela při těle. Tak polipkům už vyzývala a Jaroslav této výzvě ochotně podlehl. Konec konců řekla, že si s ním může dělat do dvanácti, co bude chtít, zatím se ani nehnula. Prudce ji objal, a rukama jí sjel po bocích. Čas do 12 hodin uběhl neuvěřitelně rychle, také beze slova. Trochu mu to vadilo, ale vzhledem k tomu, jak snadno k ní přišel, se jí přizpůsobil. Jinak mu vyhověla skutečně ve všem a že si přál dost. Vyplnit tři a půl hodiny s takovou ženou na lůžku a ještě ke všemu v době, kdy právě začal pocitovat nad svou momentální samotou neklid, to stálo za to se příliš nevyptávat. Jednou nebo dvakrát měl prchavý dojem, že s ním sdílí jeho vzrušení, ale nebyl si tím jist. Rozhodně se od ní nedočkal žádných výkřiků rozkoše, tím méně pak křeče v končetinách. Bylo to velice příjemně strávené dopoledne. Rázem dvanácté se zvedla a začala se oblékat. Pomalu před ním mizela, až se vrátila do přecíně a vklouzla do bot. Do kabátu jí pomohl. Potom se na něj podívala. Spokojen? Zeptala se stejně nepřátelsky jako ráno připustil, že ano. To jsem ráda, řekla bez jakéhokoliv potěšení. Doufám, že budu spokojena i já a že splníte slovo. Já své slovo plním vždycky, ale žádné ale si nevymýšlejte. A jestli se chystáte nějak uhnout, tak vás upozorňuji, že to pro vás bude mít hodně ošklivé následky. Otočila se, sama si otevřela dveře na chodbu a odcházela, aniž by se obtěžovala je za sebou zase zavřít. Tiše je dovřel a naslouchal, jak její kroky doznívají na schodech. No, odpoledne sice měl co dělat, ale teď si šel nejdřív lehnout. Postel ještě voněla jejím tělem. Že by mu to nevrtalo hlavou, to ne. Taková věc se přece nestává. Dokonce ani v románech ne. Nic nechtěla, nic mu neukradla. V životě ji neviděl. Že by usilovala o zápis do Guinnessovy knihy. Rekord v nejkračším úvodu k milování. Na to moc nevypadala. Štětka to taky nebyla. Leda by na něj někdo poslal. Konec konců všechny služby a nebylo jich zas tak málo, mu poskytla zcela zdarma. Má splnit slovo. A žádné nikdy nedal. A že by mu byl někdo tak podobný, aby si ho s ním v takhle důvěrné chvíli spletla, to je taky nesmysl. I ve filmech hraje dvojníka stejný herec. Taková podoba mezi cizími lidmi neexistuje a on žádného bratra ani jiného příbuzného nemá. Je jedináček a to ví zcela bezpečně. No, vrtala mu to hlavou a dokonce se párkrát přistihl, jak čeká doma do půl deváté, i když už měl odejít. Co kdyby jí slíbil ještě někdo něco a přišla znova? Ale nepřišla a nezavolala. Ani žádný vysvětlující dopis nedostal. Prostě záhada. Velmi krásná a příjemná záhada, ale záhada. Jak se zdálo, naprosto neproniknutelná. Potom přišlo to pozvání k Suchomelu. Václav stejně jako Milada byli jeho dávní přátelé. Byli to výborní lidé už jenom proto, že spolu žili déle než 15 let. Sem tam sice padlo nějaké to nevrlé slovo svědčící o tom, že jsou oba normální, ale do příštího rána bylo zase po vší nevrlosti. Václav byl malíř a grafik, ale už dlouho se věnoval jenom grafice. Získal i nějaké mezinárodní uznání a Milada se svědomitě starala, aby jich získali ještě víc. Hlavně tak, aby měl klid k práci a vždycky dostatek pohoných hmot, pevných i tekutých. On trávil dny v ateliéru, který měl v patře jejich rodinného domku, ona většinou v přízemí, takže ani neměli příliš příležitosti sít na nervy. Když Jaroslav přišel, už tam bylo dost lidí. Většinu z nich znal, neboť podobná setkání se tady uskutečňovala sice nepravidelně, ale přece jenom relativně často, Úspěšná výstava, narozeniny v rodině, měli dva chlapce, delší doba intenzivní práce, kdy chytal nějaký termín, prostě najednou pocítil touhu se vší prací praštit do kouta a popřát si společnost příjemných lidí. Tedy lidí, které oni za příjemné považovali. Milada měla v tomhle týdnu narozeniny. Jaroslav vybalil svůj dárek, broušenou misku, ani nevelkou, ani nemalou, tak právě na stolek. Políbila ho a Václav ho objal. Bavila se v rohu velké haly v přízemí. S Jirkou Hladinou a Karlem jehož příjmení si nikdy nezapamatoval. Poznal okamžitě. Víno už kolovalo, stolky byly plné sladkého i slaného pečiva, burských oříšků, obložených chlebíčků, slaných brambůrek a tyčinek. Připil si s Miladou. Většinu tu znáš, se zbytkem se seznám. A doufám, že neutečeš jako posledně. Posledně se musel. Tak doufám, že dneska nemusíš. Jak se tak rozlížím, tak s tamhletou paní se ještě neznám. Byla dlouho venku, pojď představím tě. táhla ho do kouta k Jiřímu a Karlovi a k jeho neznámé krásce. Tak tohle je Helena Karasová a tohle je Jarka Cinger. Pokud by ti snad sliboval manželství, obrátil se k Heleně, tak mu můžeš uvěřit až v okamžiku, kdy půjdete z radnice nebo z kostela. Podle toho, jak se na něj podívala, už o něm věděla. Zdvořile se usmála. To zvláštní, pomyslel si. Miloval jsem se s ní celé dopoledne, důvěrně znám každý kousíček jejího těla, teď poprvé jsem spatřil její úsměv. Dala si pozor, aby neřekla, že jí seznámení s ním těší, ale byla dobře vychovaná. V bílé blůze bez ozdob, čisté, hladké, bez vyšívání a bez kapsiček a v černé, přes boky přiléhavé sukni jí to velice slušelo. Jen si znovu potvrdil, že je to opravdu krásná žena. Ruku mu nepodala. Uklonil se a prohlásil, že setkání s ní je pro něj neobyčejným potěšením. Nějaký tím nedojal, ale zůstala svá, situaci si držela pevně v rukách a v nejmenším ji nedeprimovalo jejich minulé seznámení. I když soudil, že ji alespoň trochu do rozpaku přivádět mělo. Doufám, že ode mne nic podobného neočekáváte, usmál se. Myslím, že od vás mohu očekávat všechno. Všechno ne, opravila ho bez úsměvu. Všechno ne. Tolik zkušeností s vámi přeci jenom nemám. Teď se usmála ona. Její zuby spatřil také až teď. Vydá, co všechno mu při jejich prvním setkání zůstalo utajeno. Naštěstí. Držela v ruce sklenici s červeným vínem. Ty šamponové vlasy padaly rovně dolů a příjemně kontrastovaly s blůzou. Stejně jako to rudé víno. Hrome, to je ale pěkná ženská, pomyslel si znovu. Ale že by Jirka nebo Karel z její blízkosti dobrovolně zmizeli, nebo že by toužila s ním zůstat sama, na to nebyla naděje ani v nejmenším. Jířili vtipnostmi a poklonami a jeho napadlo, jestli podobným způsobem, jako přišla k němu, nepřišla náhodou i k ním. Možná to byl její zvyk. Co se v té její roztomilé hlavince líhne asi teď? Vybírá si tu někoho dalšího pro ranní návštěvu? Nebo k jiným chodí zase večer? A leď se v ní dělo cokoliv přes její trochu ironický úsměv, navenek neproniklo vůbec nic. Kde jste ten exil všude trávila? Zeptal se Karel, protože měl dojem, že už nějak příliš dlouho mlčí a nechtěl upadnout v zapomenutí. Z největší části ve státech a krátký čas i v Kanadě, ale to byl jen takový trochu delší výlet. No zaplať pán že jste se z něj zase vrátila, Oba se snažili Jaroslava vymanévrovat z její společnosti a protože věděl, že se o to snaží i ona, omluvil se a vzdálil se dobrovolně. Chvíli tak bloumal od jednoho návštěvníka k druhému a se zájmem sledoval, jak se snaží Karel vymanévrovat i Jiřího a obráceně a byl zvědav, komu se to dřív podaří. Miladu přistihl, jak v kuchyni vaří kávu. Hele, co je začta Karasova? Líbí se ti co? opáčila. Ale na tu si zuby nedělej. Tu jen tak hned někdo neutrhne. Koukám, že si na ní dělá zubírka i s Karlem, a protože jsou hezčí, tak stejně nemám šanci. Ale kdo to je? No, musím připustit, že skutečně hezčí jsou, protože v tomhle ohledu tě tady přečí kdokoliv, rozhovořila se upřímně. Ale možná máš zase jiné přednosti. Co ty o nich můžeš vědět? Z doslechu. A potom myslela jsem spíš IQ než co jiného. Na to ženský moc najdou. Jak která? Ale to bych ti asi marně vysvětlovala. Takže v každém případě mám dát ruce pryč, co? To jsem neřekla. Tak co je teda záč? Tátu ji komunisti zavraždili, máma z toho umřela a jí se podařilo utíct. Její brácha to zůstal, ale nedávno se dostal do nějakého maléru a ona ho z toho musela tahat. Co dělá? Dostala zpátky jejich bývalý barák a tak zatím nedělá nic a žije z nájemného za nebytový prostory. Hm. A co umí? Rozhodně anglicky. Předtím dělala nějakou sekretářku nebo co, ale v každém případě je to partie. Hele, kolik je tobě vůbec let? Dost. Ale ne za stolik, bych potom chomoutu buchví, jak to užil. Nejde ani tak o ten chomout jako o děti. A to bys mohl prošvihnout a to bych ti nepřála. Tak teď buď hezky hodnej chlapeček a jdi se o ní pokusit. A nemysli si, že s ní dneska skončíš v posteli. Chceš taky kafe? Dám si. Kývl a s talířkem a šálkem v ruce se opět vmísil mezi hosty. Seděla v křesle v rohu malého salonku, jak místnosti říkala Milada, a byla sama. Křeslo stálo v koutě a nic kolem ní k sezení nebylo. Je, já mám takovou chuť na kafe, zastavila ho Jarmila. Ukaž, Milada ti udělá nový. Dá už se ho na nic neptala a koflík mu prostě vzala se zářivým úsměvem z ruky. Mohla by ho udělat stejně dobře i tobě, ale vem to ne, ještě usmál se na ní. Znali se léta. Rozvedená, dvě děti, ale stále na tom byla líp než zavdana. Natáhl se pro sklenici vína a obložených lebíček s humrovým salátem. Pane doktore, zavolala na něj a ironie z ní jen čišela. Nezněla jen z hlasu. Pane doktore, jak vidím, někde se tu vaří káva, nevíte kde? Nejenže vím, ale dokonce jsem ochoten vám ji přinést. Nikdy vám to nezapomenu. Vrátil se do kuchyně. Na tácu tam bylo ještě pár šálků s připravenou kávou. Vzal dva a vydal se do salonku. Tam už nebyla. Stála v hloučku asi čtyř pěti lidí u okna a živě se bavila s vlastou Šílovou Tu znal také Dobrá holka, prostá, upřímná i když už jí bylo dobře pěta čtyřicet Kdysi se dost znali, ale žádný ostením to v srdci nezanechalo No to byl od tebe nápad, vykřikla vlasta nadšeně a vzala mu oba šálky s rukou Dáte si taky, že? obrátila se na Helenu Ještě nějaké přání dámy? zeptal se Jaroslav zdvořile Něco sladkého, souhlasila Vlasta nenuce. Nedáte si taky, že? Ale jenom nějakou drobnost. Usmála se na něj, tentokrát zářivě. Nabral na talířek pár koláčků. Sněl bych si tak jeden vzít. Snad byste počkal, jestli nějaký zbude, ne? Bude pro mě ctí na to čekat ve vaší blízkosti. Doufám, že vám nebude rušit, že mě kručí v žaludku. Buď bez starosti, ujistila ho velkomyslně vlasta. A kdyby nás to nakrásně rušilo, tak tě pošlem kousek dál. Úslušně se uklonil. To je tady vždycky tak pečlivá obsluha, byla zvědavá Helena. Většinou obsluhuje Milada, ale někdy si zjedná. Opět se uklonil. Polichoceně, jak se na dobrého majordoma sluší. No, dopila vlasta kávu a předala mu prázdný šálek. Já půjdu oblažit svou vtipnou přítomností zase někoho jiného. Lze ho použít, kývla hlavou k Jaroslavovi, i pro zábavu. upozornila ještě Helenu a šla oblažovat. Vy jste měl taky chuť na kávu? Už mě přešla, Drželi ještě stále talířek se zbylými koláčky. Jeden uchopila a podala si ho kertům. Dál ne. Chtěla bych s vámi mluvit, jen velice krátce, nemusíte se obávat, doprovodíte mě domů. S radostí, i když mě překvapuje, že se mnou chcete i mluvit. Po tváří tentokrát přeletlo trochu červeně, ale úsměv na ní zůstal. Zakousla se do koláčku. No, hlavně, že už se vám nedělá špatně od žaludku, když se na mě díváte. Měl jste velké štěstí, že jste splnil slovo, řekla vážně. Řekl jsem vám přece, že své slovo plním vždy. Zapila koláček s bytkem kávy a odložila šálek na stolek za sebou. Byla jste červené, zůstanete při něm, když budete tak laskav. Tentokrát u ní nestál nikdo, když se vracel se dvěma sklenkami a pro všechny případy s miskou bramborových lupínků. Připijeme našim hostitelům. Těm už jsem připila, tedy sobě, zdvihla sklenici. Abyste na všechno zapomněl. Pokud tím míníte, že na to zapomenu při jakékoliv společenské příležitosti, tak zajisté. Ale abych na to zapomněl sám před sebou, to je dokonale nemožné. To už je výhradně vaše věc, mně stačí to první. Přiťukli si v okamžiku, kdy se u nich zastavila Milada s plným čerství uvařené kávy. Chtěli jste kafe, ne? Jenže nemáme tolik rukou, namítl Jaroslav. Tak na co si to připíte, jestli můžu být zvědavá? Abychom na sebe hned zase zapomněli, informoval Jaroslav. No, to je sice podle mě nějaký divný přípitek, ale to už je vaše věc. To kafe nabídnu zatím někde, kde nemají tak plný ruce, jo? Nechceš pomoct? Nabídla se Helena. Ale ne, jen si tady klidně zapomínejte dál. Už klíbla se na ně a odkráčela i se svou vonící a vřelou nabídkou. Prý byla nějaký čas mimo Prahu. V skutku, 14 let. Kde? To o mě ještě nevíte? Zatím jsem se dozvěděl jenom to, že jste výhodná partie. No aspoň něco, předpokládám, že proto jste mi přinesl tu kávu. Já jsem takový dobrák, že bych vám ji přinesl i bez toho. To ráda slyším. Je málo tak nezjištných mužů jako vy. Ironie z jejich slov zase přímo sršela. Doprovodím vás velice rád, nepochybuji, že se dozvím hledat co z zajímavého. Mnoho zajímavého se nedozvíte, jenom mé mínění o vás, pokud vás bude zajímat. Jednou už jsem vyslech, trochu ho doplním, Těším se. Nejsem si jistá, máte-li na co, ale musím vám ho říct i v tom případě. Takže stejně nemá na vybranou, co? Rozesmála se. Bohužel tak nahlas, že než to mohla dál komentovat, připojila se k ním další dvojice. Jí znal, jeho ne. Když se všichni dost poukláněli a nový muž o sobě prohlásil, že se jmenuje František Skalický a že ho moc těší, zeptala se Marie, ta, co Jaroslav znal, cože si to vyprávěli za vtip, že se tady Helena tak smála. Jaroslav na vtipy příliš nebyl, ale znal tři, které vyprávěl všude a při všech příležitostech, kdy bylo nutno vyprávět vtipy, a tak začal o těch čtyřech lidech různé národnosti v letadle, které padá a jak mají dohromady jenom tři padáky. Na naštěstí to neznal nikdo a tak se všichni smáli a tam ti dva ho hned šli zase vyprávět dál a on zůstal s Helenou opět sám. Byla stejně vtipná jako krásná. Vtipná snad někdy až příliš. Co jí k němu tenkrát přivedlo, to stále ještě nevěděl, ale předpokládal, že se to při tom doprovázení dozví. V každém případě už nebyla vůči němu tak hrůzně odmítavá a chladná a nepřátelská a i když neviděl žádnou naději, že by se její tehdejší návštěva mohla opakovat, už nebyla tak strašně vzdálená. I ta kousavost jí trochu přecházela. Ovšem tenkrát, když se spolu milovali, nebo lépe, když se s ní miloval, tehdy ho nenáviděla. Teď, když se usmívala, zvlášť když to nebylo na něj, tak se jí celý obličej proteplil takovým zvláštním půvabem. Taky samozřejmě už něco upila. Něco toho dobrého, lahodného červeného vína, kterým si přičukli na vzájemné zapomnění, barvilo její sklenice do vzácného rubínu a kolovalo krví a hřálo v myšlenkách. Těžko přetěžko v takových podmínkách někoho nenávidět. Asi i pro ně jsou prostě věci mezi nebem a zemí. A Jaroslav trpělivě čekal, až z toho nebe se stoupí sem na zem, k němu, a až se to všechno dozví. Zatím mizely chlebíčky i zákusky a mizelo i víno, ale stále bylo všeho dost. Dokonce se objevovaly stále nové pochutiny, nějaké dorty, na stolky přišly i láhve s utopenci, což bylo dost kladně kvitováno. Jen to víno bylo stále stejné, požehnané víno, rozlévané z kameninových džbánků a úměrně s rychlostí, jakou mizelo, se uvolňovala i zábava. Ne, že by se změnila v nějaké orgy, ale už se tolerovaly vtipy i narážky, které by možná na počátku večera vzbudili, když ne právě nelibost, tedy jistě rozpaky. Helena s Jaroslavem byli tím rytmem oslavy miladiných narozenin od sebe chvílemi odtržení, ale nějak se zase vždycky ocitli spolu. Na vás muselo to zjištění, že jsem výhodná partie udělat dost hluboký dojem, ne? Samozřejmě. Pomyšlení na to, že bych do konce života nemusel nic dělat, to už stojí za nějakou tu oběť. Nerad pracujete? A jak nerad, potvrdil bezostyšně. Než jsem se s vámi setkala, tak jsem byla přesvědčena, že člověk jaksi nemůže nic nedělat. Jenže je trochu rozdíl mezi tím být zaměstnán nebo dělat něco, co vás vlastně baví. A co by vás těšilo? V první řadě bych se vám dvořil. Osm hodin denně? S radostí bych pracoval přes čas. A co si jako pod tím dvořením představujete? Na to mám vzpomínky ještě tak živé, že zakryla mu ústa dlaní. Teplou, vláčnou dlaní, s jemnou vonící kůží, svědčící při nejmenším o tom, že jí jsou určité nástroje docela cizí. Že se v těch Spojených státech nezabývala činností ve stavebnictví, ani v Kanadě nedělala dřevorubce. Přidržel si tu ruku urtu a políbil ji. Škoda, ponechala můj. Smím se zeptat čeho? Že jste taková bezohledná potvora. Děkuji za upřímnost. Jen doufám, že se mi k tomu dostane nějakého vysvětlení. Pokud vám k tomu musím ještě něco vysvětlovat, tak zajisté. Chvíli přemýšlel, neměli by vyhodit z okna, ale zvítězila zvědavost. Ke všem čertům, proč ke mně přišla takováhle ženská, hned se hrnula do postele když to ke všemu nějak zvlášť nepotřebovala a ani to netěšilo. A ani na to zřejmě nespomíná s žádnou přehnanou pětou. Ale tu její dlaň už nepustil. Samozřejmě, že právě v té chvíli k ním přistoupila Milada s podnosem plným lákavých jednohubek s vlažským ořechem na vrcholku a účastně se zeptala, stále ještě zapomínáte? Nepřetržitě, ujistil ji Jaroslav. Ak si k tomu přikousněte nějakou dobrotu, pokud to všem máte nějakou ruku volnou, dodala suše. Nezbylo než se pustit a sáhnout pro ty napíchnuté dobroty. Milada se odsunula se svou nabídkou mezi další hosty a Helena prohodila, že by si zase ráda na chvilku někam sedla. Souhlasil, jen projevil obavy, najdou-li nějaké volné židle. Nenašli, ale docela dobře jim posloužila i pohovka naproti televizoru, který naštěstí nikdo nezapjal. Byla to velká a dlouhá pohovka, takže každý měl svůj konec, ve kterém si mohl počínat se vším společenským pohodlím. Opřela se do rohu a přehodila si nohu přes nohu. Krásnou nohu přes krásnou nohu, konstatoval už pokolikáté Jaroslav, i když z nich stále ještě příliš neviděl. Ale dosazoval z paměti. Usadil se stejně pohodlně do druhého konce, nohu přes nohu si nepřehodil, ale přitáhl mezi ně stolek se džbánkem toho jiskřivého vína a se slanými mandlemi. Oběma jim dolil, ocipal si do dlaně něco mandlí a zbytek ji přistrčil i se stolkem. Čím jste se v Americe živila, smímli se zeptat. Prací, odpověděla. Prací. Pokud vás zajímá jakou, tak jsem byla zaměstnána na departmentu národních parků a také jsem je téměř všechny navštívila. Ach jo, povzdychl. Jestli jste při našem minulém setkání vy nenáviděla mě, tak se musím přiznat, že teď začínám nenávidět já vás. Nejste sám, ale jistě mě všichni nenávidíte docela právem. Bylo to něco jedinečného. Něco, o co se s nikým nemohu rozdělit ani slovy, ani ničím jiným. Jistě jste si přivezla plno fotografií. Nejen fotografií, plno prospektů, brožurek i knih. Do jaké míry by pro vás bylo únosné, kdybych se vám nabídl, že oplatím návštěvu? No, to by pro mě samozřejmě nebylo únosné ani trochu. Škoda. Byl jste někdy ve státech? Nikdy. Taky škoda. Pro vás. Měl by je vidět každý. Nepochybuji o tom. Takovou možnost měli všichni, jako jsem ji měla já a ostatní, kteří tam přišli s holýma rukama a nikoho tam neznali. Máte jistě pravdu. Někdo je prostě průbojnější a podnikavější, někoho do toho musí strkat a někdo potom holt jenom touží. Jako člověk, který ve Spojených státech strávil 14 let, musím říct dobře jim tak, těm posledním. Na nic si nemohou stěžovat, jenom sami na sebe. Beru. A co takhle, kdybychom už šli? Taky beru. Myslíte, že to nevzbudí nějaké pohoršení? Pokud máte na mysli, že odcházíme spolu, tak toho si nikdo ani nevšimne. A že odcházíme tak brzy, to nám bude Milada vyčítat, i kdybychom odešli až ve dvě ráno. Venku bylo docela chladno. Jak se konečně na pozdní říjnový večer slušelo? Vezmeme si taxi nebo se trochu projdem. Já bydlím dvě ulice odtud. Než ho seženete, tak budu dávno doma. Leda byste ho chtěl pro sebe. Tak to se ty dvě ulice projdem. Nebyly to dvě ulice, ale v skutku nebydlila daleko. Oba cítili trochu to víno, ale zdaleka nebyli opilí. Vypili právě tu poslední sklenku, která znamenala ještě dobrou náladu. Další by sice ještě neznamenala doktora Skálu, ale už by to s nimi bylo povážlivější. Odemkla domovní dveře a obrátila se k němu. Díval se na ní a dost dobře nevěděl, co by měl říct, ani co by měl udělat. Máte snad dojem, že vám dlužím nějaký doplatek? Na mě mluvíte pořád trochu nesrozumitelně. Ustoupila, aby mohl projít. Vyjeli do druhého patra. V přecíni si zul boty. Dívala se na něj. Chcete mi to oplatit do písmene? Ne, jenom do těch bot. Otevřela dveře do obývacího pokoje. Je něco, co bych vám potom večírku mohla nabídnout. No, jestli bych se konečně mohl dočkat toho kafe, tak to bych byl dost rád. Ani se nepřevlékla a za chvilku ho měl na stole. Cukr? Děkuju, ne. Postavila se před něj a pevně se na něj zadívala. Tak hleďte, pane doktore. Jste skutečně hnusná a odporná bestie, protože chtít za svoji pomoc, abych se s vámi vyspala, to je něco tak odporného, že proto není slov. Aspoň já proto nemám slov. Ale musím vám připsat k dobru, že jste z toho maleru bratra skutečně vytáh. Když jste mi tu podmínku tenkrát volal, tak jsem si v prvním okamžiku myslela, že ho v tom nechám a půjdu rovnou na právnickou komoru a všechno jim tam oznámím, protože to mám na hrane. Chcete si to poslechnout? Ne, nechci. Spíš mě zajímá, s kým jste to mluvila? S jakým si doktorem Jaroslavem Cingerem? Znáte ho? Všechna ironie se jí do těch slov opět vrátila. A ten vám slíbil vytáhnout pana bratra z jakýchsi nesnází, není liž pravda. Zajisté. Takže předpokládám, že dotyčný pán je právní ne? Ještě stále se na něj upřeně dívala, ale teď ten pohled hodně znejistil. Samozřejmě, že ho znám. Bydlí opatro nade mnou, já jsem filozof. A teď mám takový dojem, že mě skutečně dlužíte nějaký ten doplatek. Vstal a bez dalšího vysvětlování objal. Byla to skutečně moc pěkná ženská. Že...